Pěkný den, je tu Krajský magazín. Vítejte. 30. října se v oblastní galerii Liberec předávaly tradiční pocty hejtmana Libereckého kraje. A my se teď společně podíváme, jak tento slavnostní večer probíhal. U příležitosti dne vzniku samostatného československého státu ocenil hejtman Libereckého kraje Martin Půta 8 mimořádných osobností, které se zasloužily o vynikající jméno našeho kraje doma i v zahraničí. Měli jsme 30 navržených, trochu možná k tomu 30. výročí od revoluce, a vybírá se z nich vždycky strašně těžce. Musím říct, že to je jedna z nejhorších věcí, vybrat z těch 30 nominovaných těch 6 až 8 oceněných, které vybírá takový poradní orgán. Jsem rád, že na to nejsem úplně sám, to by bylo ještě o něco horší. A vybíráme samozřejmě i trochu průřezem jak míst v kraji, tak i činností, kterým se ti lidé jednotliví věnují. Poctu hejtmana letos obdržela například Jaroslava Brichtová. Ocenění získala za celoživotní přínos v oboru sklářství a výtvarnictví. Světově známá umělkyně ovlivnila společně se svým manželem Stanislavem Libenským několik generací sklářských výtvarníků. Její díla jsou zastoupena ve sbírkách po celém světě. Cenu si převzala při osobním setkání s hejtmanem. Dalším oceněným byl Jaroslav Hlubůček. Poctu mu hejtman udělil za celoživotní přínos v oboru sklářství a bižuterie. Tento muž stál u zrodu Hospodářské komory České republiky a Svazu výrobců skla a bižuterie. Zasloužil se o záchranu bižuterního průmyslu po rozpadu holdingu na Jablonecku a sklářství a bižuterii zasvětil celý svůj život. Pozvání na slavnostní večer přijal i plukovník ve výslužbě Josef Heisler, který strávil dlouhá léta ve výzkumném a zkušebním středisku v Doxech. Z jeho nápadů zešla celá řada patentů, které se týkaly pancéřované tankové techniky. Za svůj život si toho, co by protifašistický bojovník, zažil mnoho. Během druhé světové války to byl například i pochod smrti Mladou Boleslaví. V současné době se jako člen Československé obce legionářské podílí na významných vzpomínkových akcích v Libereckém kraji a letos se stal také jedním z laureátů pocty hejtmana. Jinak teda bych chtěl na tomto slavném místě připomenout, že jsem letos slavil 60 let řešení výzkumného úkolu, a sice úprava tanků pro jízdu pod vodou. Jezdili jsme v 7-metrové hloubce na Dunaji u Komárna. Přijeli se na nás podívat naši spojenci až z Mongolska a z Číny. No a bylo to docela takový slavný. Významné ocenění si letos z rukou hejtmana Libereckého kraje Martina Půty převzal také Graziano Sanvito. Kreativní hudebník, který svým zápalem sjednotil velké množství nadšených muzikantů všech věkových kategorií. Vytvořil například amatérský podkrkonošský symfonický orchestr, který dnes patří ke špičce ve světovém oboru v rámci celé České republiky. Pocty hejtmana v roce 2019 se dočkal i profesor Jiří Suchomel. Ocenění získal za celoživotní přínos v oboru architektury. Kromě toho, že je zakladatelem Fakulty architektury Technické univerzity v Liberci, je také autorem řady významných staveb. Za mimořádný sportovní výkon si v oblastní galerii Liberec převzala ocenění také Markéta Pechová, která jako první handicapovaná žena přeplavala kanál La Manche. Já jsem strašně ráda, že už to mám za sebou, musím říct. Je to jako obrovská úleva, že se to podařilo, protože ta podpora těch lidí byla obrovská. Z mých strany to byl takový závazek, že je nechci zklamat, takže jsem kvůli ním to chtěla hodně od něj moc přeplavat. Za sebe jsem byla schopná se s tím smířit, že to nedopadne, ale to, že ty lidi mi věřili, tak jsem vůči tomu cítila nějakou zodpovědnost, že bych to měla dokázat. Takže spadl mi kámen ze srdce, že jsem to dokázala. Z pocty hejtmana měla radost i spisovatel Jaroslav Rudiš. V Libereckém kraji čerpal inspiraci pro řadu svých děl. Teď jsme v Liberci a tady se odehrává jedna celá moje kniha, která se jmenuje Grand Hotel, se odehrává tady v Liberci, taky stejnojmenný film Davida Ondřička se tady odehrává, a i v poslední mojí knize, kterou jsem napsal německy, Winterbergova poslední cesta, hlavní postava, která je 99 let, je tady z Liberce. I letos udělal hejtman Martin Půta jednu cenu in memoriam.
Ocenění in memoriam získal Michal Beneš, záchranář, který létal s libereckou leteckou záchrankou, člověk, který cvičil své kolegy a vlastně při jednom výcviku tragicky zahynul, a myslím, že jeho jméno stálo určitě za připomenutí. Za Michala Beneše cenu převzala jeho partnerka Simona Kratochvílová. Pocty hejtmana se udělují pravidelně od roku 2006. Pro letošní rok bylo o nových osobnostech už rozhodnuto. Budoucí kandidáty bude v příštím roce opět navrhovat veřejnost. A to je vše. Čas vymezený pro krajský magazín se naplnil. Přeji vám krásný a pohodový den.